Čistírny odpadních vod každoročně zpracují desítky milionů metrů krychlových odpadní vody. Zapamatujme si čtyři skupiny věcí každodenní potřeby, které do odpadu nepatří. Do odpadu nevyhazujte hygienické potřeby, jako jsou jednorázové pleny, kosmetické a odličovací ubrousky, tampony, vatičky na čištění uší a podobně. Co mohou způsobit? Ucpání kanalizace, zachycují se v potrubí, mohou poškodit kanalizační čerpací stanice, celkově způsobují náročnou likvidaci na čistírně odpadních vod. Do odpadu nevyhazujte kuchyňský odpad, tedy zbytky jídel, zbytky ovoce a zeleniny a nebo rozmělněné zbytky z kuchyňských drtičů odpadu. Co mohou způsobit? Vážné problémy nejen v kanalizační síti, ale i při čištění odpadních vod a jejich následném vypouštění zpět do přírody. Do odpadu nevyhazujte chemikálie, staré barvy, ředidla, lepidla a další domácí i zahradní chemii. Co mohou způsobit? V kanalizaci vytváří prostředí, které může ohrozit zdraví pracovníků údržby. Na čistírně odpadních vod mohou tyto látky mít toxický účinek na bakterie, které čistí odpadní vodu. Do odpadu nevylévejte tuky a použité fritovací oleje, zbytky tuků po smažení a motorové oleje. Co mohou způsobit? Z tuku se vytvoří hrudky, které na sebe a postupně nabalují další příměsy, ty ucpávají kanalizační čerpadla, obalují sondy ovládající jejich chod a zastavují je. Tuhé nánosy brání volnému průtoku odpadní vody a jejich odstraňování je velmi náročné.